Hledáte místo, kde budete mít přírodu doslova za plotem a zároveň zůstanete na dosah Prahy? Ve Stříbrné Lhotě u Mníšku pod Brdy nabízíme pozemek o rozloze 2099 metrů čtverečních, který se nachází přímo u brdských lesů. Místo, kde si můžete splnit sen o vlastním bydlení v klidném prostředí obklopeném zelení. Na pozemku stojí stávající chata, kterou lze zrekonstruovat, nebo využít potenciál místa pro výstavbu rodinného domu podle vlastních představ. Velkou výhodou je výborná dostupnost do Prahy po dálnici D4 a kompletní občanská vybavenost v nedalekém Mníšku pod Brdy. Veškeré inženýrské sítě jsou k dispozici v komunikaci před pozemkem. Pokud hledáte výjimečné místo pro rodinný život, víkendové útočiště nebo investici do budoucna, přijďte se podívat osobně. Těšíme se na vás ve Stříbrné Lhotě.